tisíc nekonečných dnů a chvíl, co čekalo nás. Ty jsi nepřišel včas, to nebyl náš známej styl. V kapsách bylo vždycky lásky dost i pár drobných srát. Žádný host, kdybys přečet všechny stránky knih, tak bys prožít možná bolesti. A já pro nás nový příběh znám, kde hledat tě mám. Kdybys přečet všechny stránky knih, sotva lepší zprávy. Kdybys přečet všechny.